Čau. Jak se zpívá v jednom folkovém songu ze Žlutého zpěvníku, mělo přijít jaro, jenže přišel mráz? Proto jsou jenom dvě možná vysvětlení. Buď se kolem Olomouce stahují hejna mozkomorů, anebo si blíží maturity. Takže si dneska uděláme takový menší speciál a podíváme se na to, jak si poradit s tím slavným didaktickým testem z češtiny. Ono samozřejmě není úplně jednoduché s tím testem nějak poradit. Já osobně musím říct, že se mi moc líbí, jak to vymysleli ty testy, protože to není něco, na co byste se mohli naučit za dva týdny, ale ty testy zkrátka zkoumají to, jestli jste ty 4 roky na střední škole četli a dávali pozor v hodinách češtiny. Ale přesto existují nějaké menší rady, které vám můžu dát. Z toho testu můžete získat 50 bodů a abyste prošli, tak vám stačí 44%. To je lehká matematika, 22 bodů. Takže vám stačí ani ne polovina všech úloh, abyste zodpověděli. Takže aspoň na tu nejhorší známku, za kterou projdete, by to neměl být takový problém. Nejdřív dvě rady obecně. Za prvé nejdůležitější je hlídat si čas. Toho času je relativně málo a pokud si s nějakou úlohou nebudete vidět rady, nechte ji být, běžte pryč. Většina úloh je za jeden bod a ten jeden bod z těch 50 vlastně neznamená skoro nic. Jo, protože tímhle se vyhnete tomu, že sice budete mít polovinu testu splněnou víceméně správně, ale najednou zjistíte, že vám zbývá 5 minut do konce. Nebudete mít šanci to dodělat. Jo? Takže pokud něco nevíte, běžte od toho pryč. A druhá rada důležitá, nehledejte tam nikdy žádné chytáky nebo záludnosti. Jestli trošku sledujete dění kolem maturit, tak jste si všimli, že vedle tenisu, hokeje a fotbalu se stalo národním sportem žalovat Cermat za to, že ty testy nejsou objektivní, že jsou moc těžké a tak dál. Takže si můžete být jistí, že oni si letos dají hodně, hodně velký pozor na to, aby v těch testech nebylo nic, co by potom bylo nějak napadnutelné. Jo, možná jste si všimli, nejdřív byl problém Jidáš Iškariotský, potom byl problém Epizeuxis a tak dál. Jo, takže nehledat žádné záludnosti. Na druhou stranu se od vás, jakožto od lidí, potenciálních maturantů, očekává, že máte i nějaké obecné znalosti, které se považují za základní a které se nemusí nutně týkat literatury. Takže byste měli vědět i něco z historie. Jo. Kdo to byl Masaryk, kdo to byl Hitler, co se stalo v listopadu 89, co se stalo v srpnu 1968 a tak dále. Tak a teďka jak ten test funguje? Máte v něm 32 úloh a ty úlohy testují vždycky 5 různých dovedností. První typ dovednosti je pravopis, druhý typ morfosyntax, nebo chcete-li zkrátka slovo, věta, souvětí. Třetí typ úloh je na porozumění textu, čtvrtý typ úloh je na pochopení charakteru toho textu a pátý typ úloh se týká literární historie nebo literární vědy. Takže my si teďka těchto 5 dovedností vezmeme postupně. Ukážeme si, jak jsou v tom testu obvykle testované, jak vypadají ty úlohy a tak dále. Takže první typ testované dovednosti je samozřejmě pravopis. Na pravopis v tom testu najdete asi 10 až 15% úloh. Taky všimněte si, pokud jste si už zkoušel třeba ty testy z minulých let, tak úlohou na pravopis ten test vždycky začíná a končí. Takže je to úloha 1 a 32. A vždycky jsou to úlohy, kde máte nějaké 4 věty a máte najít jednu z nich, ve které je pravopisná chyba. Na první pohled se to může zdát komplikované, protože jsou to věty většinou takové dost jako zvláštní. Něco ve stylu zavilí šakaly, zavilevily. Ale opět nehledejte tam záludnosti. Oni do toho testu nedají nic, co by nemohl vyřešit člověk, který zkrátka prošel střední školou. Takže co se týče pravopisných úloh, rozhodně si zopakujte následující. Výjmenovaná slova. Měli byste znát, že jo, už od prvního stupně základní školy, ale radši se na to podívejte. Hlavně výjmenovaná slova pov můžou být někde problém, jo, jak napsat slovo vyvyklaný a tak dál. Druhá věc, rozhodně shoda podmětu s přísudkem. A pozor, může se tam objevit i několikanásobný podmět. Tady si pamatujte, pokud je v několikanásobném podmětu rod mužský životný, v přísudku budete psát měkké i na konci. Teda v množném čísle samozřejmě. Zopakujte si taky, kde se píše s a z, především na začátku slov. A opět, neustále budu zdůrazňovat, nehledejte v tom žádné složitosti. Rozhodně se v tomhle typu úloh neukáže nic, co by nebylo úplně jednoznačné, nebo se tam třeba ani neukážou nějaká cizí slova. Tohle je proto, že třeba slova cizího původu, jako filozofie, můžete psát se s i se z. Samozřejmě progresivnější tvar je z, ale hodně staromilců pořád ještě píše filozofii se s. Takže takovýhle typ úlohy se tam nemůže objevit, protože to není jednoznačné. Jo? Takže zopakuju vyjmenovaná slova, shoda podmětu s přísudkem, s a z. A taky možná velká a malá písmena, ale jenom
takové nějaké ty nejčastější chyby. K nejčastějším chybám u velkých malých písmen patří, pamatujte si, pokud je název ulice, tak po předložce se píše velké písmeno. Takže já třeba v Litomyšli bydlím v ulici Na Lánech, takže N je velké, L je velké. Podle starého pravopisu to tak nebylo, ale podle nového pravopisu to tak je. A druhá strašně častá chyba, pokud máte třeba jméno státu Česká republika, tak republika se píše s malým R. V tomhle dělá strašně moc lidí chybu. Předpokládám, že analogicky k němčině a k angličtině, kde se to R píše velké, ale v češtině ne. Takže na pravopis najdete vždycky dvě úlohy, jednu na začátku, jednu na konci. A potom pravděpodobně u jednoho výchozího textu budete mít třeba odstaveček vyznačený a v rámci toho odstavečku budete muset najít třeba 3 nebo 4 pravopisné chyby. Ale i pro tohle bude platit stejné pravidlo, jaké jsem říkal teďka. Druhý typ úloh, můžeme to nazvat slovo, věta, souvětí. Tyhle úlohy jsou v tom textu procentuálně zastoupené nejčastěji. Velmi pravděpodobně, samozřejmě nevím, jak ten test bude vypadat, ale vím, jak vypadaly ty testy v minulých letech, takže můžu říct, že pravděpodobně se tam objeví úloha, takzvaná přiřazovací úloha, kde vy budete mít několik vět a několik typů vedlejších vět a budete muset přiřadit ke každé větě, jaký je to typ vedlejší věty. Jo, opět nemám teďka samozřejmě na těch 15 minutách čas vysvětlovat, jak fungují vedlejší věty, ale konec konců opět je to látka základní školy a už byste to měli znát. Možná jenom připomenu vedlejší větu doplňkovou, která dělá dost často potíže studentům. Vysvětlím to zjednodušeně, kdyby mě slyšel nějaký lingvista, tak mě zabije, ale k maturitě by to mělo stačit. Jo, takže vedlejší věta doplňková vám skoro vždycky začne spojkou jak, případně archaičtěji kterak. A v té hlavní větě, kterou ta věta vedlejší doplňková rozvíjí, pravděpodobně se objeví nějaké sloveso smyslového vnímání. Takže ta věta bude vypadat třeba viděl jsem Petra, jak jede na kole. Takže to jak jede na kole, vedlejší věta doplňková. Nebo slyšel jsem kamaráda, jak vypráví o maturitě. Je opět slyšet a vidět jsou ta slovesa smyslového vnímání. A ta další věta začíná jak nebo kterak. Bude to pravděpodobně vedlejší věta doplňková. A dále je ještě dobré zopakovat si taky větné členy, opět látka základní školy, a obecně všechny možné gramatické kategorie u ohebných větných členů. Jo, takže připomeňte si, co je to rod, slovesný a podobné věci. A taky si samozřejmě zopakujte vlastně samotné slovní druhy. Já jsem teďka v minulé větě řekl větné členy, myslel jsem slovní druhy, kategorie slovních druhů. To tam klidně nech. U těch slovních druhů ty úlohy nejčastější případ bude rozlišit přídavná jména a příslovce. No, přídavné jméno je dobrý, příslovce je dobře. Ty příslovce se tam obecně vyskytují často, ale docela těžké je rozlišit od sebe někdy příslovce a předložky. Pokud třeba máte větu viděl jsem ho, jak šel kolem, to kolem je příslovce. Ale pokud řeknete šel jsem kolem rybníku, tak to kolem už je předložka. Do téhle kategorie slovo, věta, souvětí patří ještě poslední typ úloh, který se opakuje pravidelně v těchto maturitních testech. A sice, že vy máte porozumět cizímu slovu a nahradit ho slovem českým, nebo obráceně. Tady zkrátka vám nemůžu nic poradit, musíte mít slovní zásobu. Většinou u téhle úlohy máte možnosti a ty ostatní možnosti, které nejsou správné, tak jsou většinou vyloženě blbosti. Takže pokud nebudete zrovna znát to slovo, které po vás chtějí, tak k tomu dojdete vylučovací metodou. Třetí typ úloh, ten obecně dělá, myslím, maturantům největší problémy, a to je porozumění textu. V těch maturitních didaktických textech se obvykle objevují tak 5 nebo 6 různých výchozích textů, středně dlouhých, tak většinou 2-3 odstavce. A vy si ty texty musíte přečíst a pochopit, co je v nich napsané. Zní to jednoduše, nemusí to být tak jednoduché. Tady je dobré v první řadě si pamatovat, že k vyřešení téhle úlohy vám vždycky musí stačit pouze a jenom ty informace uvedené v tom výchozím textu. Takže nesnažte se ty texty nějak ztotožňovat s realitou, ale vycházejte jenom z toho, co je v nich napsané. Já jsem si tady připravil příklad na to, v čem občas maturanti dělají chybu. Totiž, že oni přemýšlí ne v rámci toho výchozího textu, ale v rámci toho, co oni jako skutečně vědí. Tohle se stalo v minulosti, že zkrátka v těch výchozích textech byla nějaká špatná informace a oni ji opravovali. Jo, takhle to nefunguje. Takže příklad by byl takový. Ve výchozím textu stojí. Záložník Barcelony, Gareth Bale, vstřelil v minulé sezóně 20 gólů. Jo, takže máme záložníka Barcelony, fotbalistu Bale'a a on v minulé sezóně dal 20 gólů. A v té otázce bude třeba formulace. Je pravda,
že aspoň jeden ze záložníků Barcelony v minulé sezóně vstřelil víc než 15 gólů. A teďka vy máte informaci, že ten Bale hraje za Barcelonu a vstřelil 20 gólů. To znamená, že v rámci toho výchozího textu tato informace je pravdivá. Takže vy zaškrtnete ano, je to pravda. Tady vůbec nehraje roli to, že Gareth Bale ve skutečnosti nehraje za Barcelonu, ale za Real Madrid. Já jsem teďka použil případ z fotbalu, protože se vyznám ve fotbale, ale když by tam byl příklad z filozofie, nebo z psychologie, nebo z nějakého technického oboru, tak by to fungovalo úplně stejně. Takže pamatujte si vycházet jenom a pouze z toho výchozího textu. Do toho typu úloh na porozumění taky skoro vždycky patří úloha, kde vy máte postihnout hlavní téma toho textu. Opět nejspíš budete mít na výběr různá témata. A opět nehledejte v tom nic složitého, nezkoušejte číst mezi řádky, prostě jenom nějak interpretujte to, co je napsané v tom výchozím textu. Takže u tady toho příkladu toho fotbalisty, který dal 20 gólů, by téma textu mohlo znít třeba hlavním tématem textu je gólová úspěšnost záložníka Barcelony. Nic komplikovaného. Mimochodem tenhle typ úlohy, který jsem teďka já jakoby například uvedl, ten se tam určitě neobjeví. Protože jedna ze zásad tvorby těchto testů je, že nesmí nikoho diskriminovat. A vzhledem k tomu, že o fotbal se většinou zajímají spíš kluci než holky, tak úloha na fotbal tam určitě nebude. A čtvrtý typ úloh, v něm máte posoudit charakter textu nebo jeho výstavbu formální. Tady se skoro jistě objeví úloha, kde budete mít text, nejspíš nějakou ukázku z nějaké knížky, rozdělený do 5 částí, ale ty části budou uvedené přeházeně. A váš úkol bude seřadit je tak, jak by šly logicky postupně za sebou. A tohle jsou podle mě v tom testu body, které získáte úplně nejsnáz. Možná je to jenom můj dojem, ale přijde mi, že tohle je jako velice jednoduchá úloha. Jak vy musíte postupovat? Nejdřív najít to, co je evidentně první část toho textu, který vy musíte seřadit. A tu první část poznáte tak, že v ní nebudou žádné informace, které by nutně odkazovaly k nějakému předešlému textu. Takže určitě to nebude vypadat, třeba ta věta nezačne nějakým osobním zájmenem. Nemůže to být, a když jsem ho pak znovu potkal, protože to ho osobní zájmenovi nevíte, k čemu to odkazuje. A stejně tak to nemůže začít informací, která bez znalosti kontextu nedává smysl. Třeba, a když potom Pavel tomu klukovi ukázal, jak se používá prak, jo, vy nevíte, kdo je ten kluk, o kterém mluvíme. Jo. Takže takhle to taky nemůže začít. Takže ta první část začne prostě nějak naprosto neutrálně, kde se vám představí nějaká postava nebo nějaké místo, kde se děj odehrává. Takže třeba, včera ráno jsem šel do školy a potkal jsem kamaráda Pavla. No, takže já jsem vypravěč, šel jsem do školy a potkal jsem kamaráda. A ten se jmenuje Pavel. Jo, a máme nějak rozehranou situaci. A teďka musíte najít druhý odstavec. A v tom druhém odstavci to poznáte tak, že on bude velice očividně odkazovat k tomu prvnímu odstavci. Třeba pomocí toho jména Pavel, které jsme zjistili. Takže ta druhá část by mohla vypadat. A Pavlovi jsem cestou do školy vyprávěl, že jsem včera viděl film. Třetí část může být třeba, a ten film se jmenoval Vetřelec a hrála v něm hlavní roli Sigourney Weaver. Jo, a takhle to bude pokračovat. A postupně dáte dohromady těch 5 částí toho příběhu. Mimochodem, pokud čtete ABčko, tak tyhle úlohy se tam objevují pravidelně. A v rámci úloh, které zkoumají to porozumění charakteru textu, taky se na 90% tam objeví úloha, ve které budete mít poznat funkční styl. Za poslední roky se vždycky objevily jenom 3 funkční styly, a sice odborný, publicistický a umělecký. Další funkční styly, jako měli byste je znát, ale pravděpodobně se tam neobjeví. Stejně tak se tam neobjeví žádný text, který je na pomezí žánru. Třeba esej, že to je na pomezí žánru uměleckého a publicistického. Takže takovýhle text se tam určitě neobjeví. No tyhle funkční styly byste měli poznat snadno, že? Publicistický styl, to je takový, kterým se píšou noviny. Umělecký styl, tak se píše zkrátka krásná literatura. A odborným stylem se píšou vědecké studie. Takže pokud v tom textu se třeba objeví nějaké archaizmy nebo nějaká přirovnání, metafory, určitě to bude text umělecký. Pokud se tam budou objevovat odborné termíny a bude to psané velice precizní češtinou, bude to odborný text. A pokud se bude jednat o nějaké aktuální události nebo popis nějakého dění, nejspíš to bude funkční styl publicistický. No a poslední typ úloh, to jsou úlohy na literaturu a literární vědu. Samozřejmě tady už nebudu říkat vůbec nic k obsahu, buď si pustíte všechny ostatní díly na potítku, anebo si vzpomeňte, jak jste si posledních 13 let učili o literatuře. Ale řeknu vám, jaké se tam objeví typy úloh. Opět je skoro jisté, že tam bude ta přiřazovací úloha. Takže vy tam budete mít 5 nějakých stručných charakteristik, buď nějakého uměleckého směru, nebo nějakého autora,
a potom třeba 7 jmen různých autorů a budete to mět přiřadit. Takže by to mohlo vypadat třeba, jedná se o avantgardní český umělecký styl, jeho autorem byl Karel Taige a Vítězslav Nezval, populární byl ve 20. letech a náleží sem třeba díla Sépie nebo Edison. A pak tam budete mít možnosti různé umělecké směry. Bude tam futurismus, expresionismus a vy samozřejmě vyberete poetismus. Potom tam bude ještě jeden typ úlohy literární. To bude takový, že ve výchozím textu budou vynechaná 2 místa. A na jedno místo budete muset doplnit jméno autora a na druhé místo buď nějaký žánr, uměleckou formu nebo něco podobného. Tady by to mohlo vypadat třeba takhle. Ten výchozí text bude začínat 3 hvězdičkami a pokračuje to. Ve 20. letech se proslavil především básnickými skladbami Akrobat, Edison a podivuhodný kouzelník, které řadíme k původnímu českému avantgardnímu směru, který nazýváme 3. Takže vy do toho doplníte, že ten, kdo se proslavil skladbami Akrobat, Edison a podivuhodný kouzelník, byl Vítězslav Nezval a ten směr, ke kterému řadíme tahle díla avantgardní, je poetismus. Opět, v těch požadavcích je sice docela hodně autorů a hodně uměleckých směrů, ale v těch testech z minulých let většinou se objevovaly jenom ty vyloženě nejdůležitější autoři a nejdůležitější směry. Takže buď tam byl z 19. století Mácha, Čelakovský, Erben, nebo z 20. století tuším třeba Remarque, Bulgakov a podobní autoři. Takže myslím, že tohle je tak shrnutí toho, jak bude vypadat ten test a co byste se k němu měli naučit. A asi mi nezbývá, než vám popřát hodně štěstí u maturit.